se na čtvrté místě umístil startovní číslo 49 Michal Kučera. Na třetím místě startovní číslo 45 Zdeněk Fajt. Na druhém místě se umístil se startovním číslem 41 Zbyněk Zima. Vítězem kategorie na paměť 3-4 na mistrovství České republiky 3.6.2018 se stává se startovním číslem 42 Michal Krasilnec. Fotografii, zapojujte pro fotografii. Pavle, jestli se můžeš tam k ním stoupnout, prosím, děkuju. Mezi ně, jestli se postavíš, prosím. Kategorie metr 3-4, muži do 172 cm. Mistrovství České republiky. Legenda československé kulturistiky Pavel Jablonický. Pane, vám gratuluji, děkuji.